Paní Benetová, vaše rodina má vynikající pověst. Ale musím uznat, prosím, nabídněte si, že co se půvabu vašich ctěných dcer týče, jejich věhlas zdaleka nepostihuje celou skutečnost. Prosím. To je od vás, milé pane, děkuji. I já si zobnu. A pak váš dům. Když tu tak stojím v tomto pokoji, úplně se mi vybavil malý letní snídaňový salonek na sídle její jasnosti Lady Catherine de Bourgové. Zde prosím její podobizna. Její velkorysá štědrost mě poctila farním úřadem v hrabství Kent, kde je nejenom mým vážným záměrem zůstat v ponížené vděčnosti vůči její jasnosti, ale kde jsem vždy hotov vykonávat obřady a ceremonie církve anglikánské. A vaše šlechetná patronka bydlí nedaleko od vás, pane? Zahradu, v níž se můj prostý příbytek nachází, dělí od sídla její jasnosti jen malá nepatrná cestička. Sama její jasnost se kolem mého skromného obydlí často ráčí projíždět v lehkém kočáře, taženém poníky. Snad ne každý den. Vy tu dámu vydáte každý den? Již dvakrát jsem měl tu čest na sídle její jasnosti povečeřet. Považte, ku příkladu minulou sobotu pro mě dala poslat, když jí k partii kvadrily scházel jeden hráč. Ano. Dokonce jednou osobně za mnou přišla. Všechno mi tam blahoskloně odsouhlasila. Pouze mi doporučila, abych si do skříně na schodišti zavěsil 3 poličky. Jistě tak lépe uvážíte váhu poklony, jež jsem složil vašemu přijímacímu salonku, když vám prozradím, že jedno takové, no takové podobné, no v podstatě úplně jiné sofátko na Rossingsnu stojí 800 liber. Dcery se, pane Kolínci, už nemohou dočkat toho čtvrtečního plesu, co se koná ve velkém sále na Netherfieldu. Pan Kolínc možná tanec na plese vůbec neschvaluje. Nikoli věk! Abych vám dokázal, že proti tanci skutečně nic nenamítám, jsem hotov všechny své půvabné sestřenky v průběhu večera provést. A co o tanci smýšlíš ty, Mary? Když se čas od času zúčastní nějakého toho večerního povyražení, není to ode mne žádná oběť. Až později, slečno, později. Mary! Dopoledne si však celé vyhrazují pro cvičování a studiu. Tak. Zdá se, paní Benetová, že můžeme dcery na ten ples s klidným svědomím pustit. Můžete teď pana Kolince provést podobně a děvčata, ať se zatím věnují svým robám. Pane Kolinci! Jaká roztomilá křesílka! Pravý Chesterfield, pardon. Tak se na to podívejte, všechno, co je tu naše, už patří jemu. V skutku půvabná stvoření, paní Benetová. Jistě se pro každou z nich najde v pravý čas nějaký výhodný sňatek. Kéž byste měl pravdu, nic jiného si ani nepřeji, protože pokud se tak nestane, čeká je jistě nusný život. Ještě jedno křeslínko tam. Osud jim nebyl zrovna nakloněn. Narážíte tím snad na závěť, která se vztahuje na toto panství. V tuto chvíli k tomu mohu říct pouze jediné, paní Benetová. Přijel jsem a jsem hotov všem svým sestřenkám vyjádřit svůj obdiv. Jane bude, myslím, asi nejstarší, nemýlím-li se. Ano, Jane je opravdu nejstarší, i když možná bych se měla zmínit
Totiž domnívám se, že je mou povinností vás informovat o tom, že Jane se pravděpodobně již brzy zasnoubí. Rozumím. A hned po Jane, tedy co se stáří týče, následuje Elizabeth. Ano, a momentálně nemá žádné závazky. Prosím, navídněte si. Nebudu zobat. No, tak to já si zobnu. A v případě mých mladších dcer si netroufám cokoliv. Nejsem si vědoma, že by snad něco na obzoru. Jednoduše, netroufám si s určitostí říct, jestli se snad někde nejedná o nějakou tu náklonnost.